So it came in my mind if actually the lotus flower does not need the mud. So it's not in spite of the mud, but it needs. Because without the mud water, the lotus flower would probably not grow and blossom. Right? Yeah? So could you draw a conclusion for the human conditions from this idea? Sure. Yes, you are right in your insight. Máte pravdu v tom svém nápadu, postřehu. My meaning is not that the flower blooms in spite of the muddy water. Přemýšlím o tom tak, že ten květ nekvete navzdory té špinavé vody. It blooms because of the muddy water. Ale kvůli ní. The muddy water is nutrition. Ta špinavá voda je výživou. So there is a Vietnamese Buddhist teacher who is very famous named Thich Nhat Hanh. Thich Nhat Hanh, velmi známý buddhistický učitel nebo duchovní mistr z Vietnamu. He put it very simply. Ten to vyjadřuje velmi krátce, jednoduše. He liked to say, no mud, no lotus. Říká, žádné bahno, žádný lotos. And so actually many traditions have that kind of insight. A mnoho duchovních tradic tuto moudrost obsahuje také. Including, for example, the connection between crucifixion and resurrection. Například to spojení mezi ukřižováním a vzkříšením. That even suffering can be transformed into some enhanced life. Že utrpení může být transformováno do něčeho vyššího. So I'm glad you mentioned that. That's a good insight. Takže vám jsem vděčný za to, že jste to zmínil. We would be happy if there's any other question or comment. So please. Moc by nám udělalo radost, kdyby tu byla další komentář nebo otázka. When we go back to Kansas, it'll be hard for you to. Když se vrátíme do Kansasu, tak už to těžko zvládneme. That's all. Přestav. Jestli mají nějakou chvíli, kdy něco litovali, kdy si to uznali jako chybu. Komunikace jaké? Jako v rámci řešení s klientem. Aha. Jako co pro něčeho úplně takové, co by jako litovali, a byli to příští. Yeah. Jestli mají. Did you experience, Rija, it's also for you. Did you experience some moment in your professional practice you would regret toward your clients? You would make otherwise, in different way. Nebo jako selhání, jako že si selhali v tom. Occasionally there was some regrets. The circumstance is that I needed to commit patient against the will to psychiatric hospital due to danger to oneself or danger to others. So that's what you regret. Regret. That's the worst scenario, worst case of getting a psychiatric treatment. But do you mean you wish you didn't? But you just mean it's a difficult decision. Difficult decision. I wish there were other options. Wish. Aha,
Tak to je trošku výhybka, protože paní Hijal zmiňuje situaci, kdy musela do psychiatrické nemocnice poslat někoho proti jeho vlastní vůli. A pan profesor správně komentuje, že to není ale chyba, že vlastně nemohla to udělat jinak, jenom to pro ní bylo etickým problémem. A ona říká, ano, přála bych si, abych to nemusela udělat. If I can give an example, patient came and had schizophrenic severe symptoms. Příklad, kdy přišel pacient se závažnými schizofrenickými symptomy. And a person had homicidal ideas. Měl sebevražedné myšlenky. And also suicidal ideas. Aha, jo, pardon. Měl sebevražedné, ale také zabijácké myšlenky. The general psychiatric hospital cannot accept this individual. Psychiatrical? No. Either he will kill other people or kill myself. Yes. General psychiatric hospital will not accept me. No, the patient. Patient. Aha. General psychiatric hospital would not accept such a patient? Because of danger to other patients. Aha, takže všeobecná psychiatrická nemocnice by takovéhoto klienta v takovémto stavu nemohla přijmout. So that type of a patient can go to a state hospital because his freedom or her freedom will be taken away. V takovém případě by ten pacient šel do státní nemocnice, protože by to znamenalo omezit jeho svobodu. Until a person is able to behave without those symptoms, then person will be discharged to the community. Dokud až teprve v okamžiku, kdyby se ta osoba byla schopná chovat bez těch symptomů, tak teprve potom by byl propuštěn zpátky do svého bydliště, do své komunity. With the follow-up appointments, therapy arrangement, medication arrangement. S tím, že by se mu stanovil nějaký plán dalších vyšetření, dalších kontaktů s psychiatrem, medikace a nevím, ještě jsem něco zapomněl asi. Vynecháte. And that's the one I dislike the most because individual freedom was taken away. To jsou situace, které jsem měla nejméně ráda, když je druhému odebírána svoboda. Maybe one thing to clarify about that situation. Trochu na upřesnění té situace. American law is very clear about this kind of situation. Americké právo stanovuje přesné podmínky pro takové situace. The person's freedom can only be removed in extreme case of danger to self or others. Omezit osobní svobodu lze pouze v extrémním případu ohrožení vlastního nebo cizích životů. And that's temporary. A jenom na dočasnou dobu. So as soon as the person recovers, so they are not a danger. Jakmile se zotaví, tak a není už hrozbou sobě či druhým, their freedom is restored. Ta svoboda je mu navrácena. So it used to be sometimes patients were kept in a mental hospital many years. Stávalo se, že někteří pacienti takhle byli jako uvězněni nebo zůstali po několik let v nemocnici s omezením své svobody. But in the 1960s and 1970s, we had a lot of reform movement Ale v 60. a 70. let, o tom jsem mluvil, o tom hnutí za práva pacientů, došlo k mnoha reformám. If you have time, I can give one interesting example that connects to spirituality. Kdybyste měli čas a chuť, tak bych vám k tomu řekl pár zajímavých příkladů k propojení se spiritualitou. In our state of Kansas, we also had reform
to guarantee the rights of people with who were in psychiatric hospitals. I v našem státu Kansas jsme absolvovali takovouto reformu, která posilovala tu svobodu pacientů nemocnic. But sometimes there was a mistake. Ale někdy dochází k omylům. And somebody was kept too long. A někdo byl držen třeba příliš dlouho. So there became a patient advocacy committee among citizens. Takže došlo k vytvoření takových advokátních komisí mezi občany, občanské advokátní komise. Sometimes they reviewed the records of a psychiatric hospital. Které někdy překontrolovávaly ty záznamy těch psychiatrických nemocnic. If they found somebody who was there a long time, a narazili na případ někoho, kdo je tam držen příliš dlouho, they could inspect and raise questions. Mohli inspect a vznést námitky. So one time, this maybe was 15 years ago. Tomu došlo tak někdy před 15 lety. The committee examined the hospital and found there was a woman who was in the hospital more than 20 years. Ten případ znamená, že ta komunitní komise občanská zkoumala záznamy jedné nemocnice a zjistila, že je tam žena držená více než 20 let. When they investigated, they found that there were some series of mistakes. A když šli hlouběji, tak zjistili, že tam byla udělaná řada závažných pochybení. Originally, the police found her wandering the streets and searching through garbage cans. Na počátku byla policie, která ji našla toulat se ulicemi a prohrabávat odpadky. She was very poor and she had no support. Byla chudá a neměla žádnou sociální oporu. Also, she did not speak English well. Ani dobře nemluvila anglicky. She was from an immigrant from Mexico previously. Původně to byla imigrantka z Mexika. So when the police found her, they thought her behavior was very strange. She must go for psychiatric evaluation. Když policie teda viděla její chování, které vyhodnotila jako neobvyklé, tak ji zavezla na psychiatrické vyšetření. The psychiatric facility realized that she was not speaking English well. She was speaking Spanish. Během toho vyšetření se ukázalo, že anglicky nemluví dobře, že mluví v podstatě jenom španělsky. So they found a Spanish-speaking psychiatrist. Takže našli španělského hovořícího psychiatra. That seems like a good idea. Což vypadalo jako dobrá idea. But he was from Cuba originally. Ale on pocházel původně z Kuby. So his style of Spanish was different from the Mexican Spanish. Takže jeho kubánská španělština se lišila od té mexické španělštiny. When he did the psychiatric evaluation, he couldn't understand her language well. A když dělal to své vyšetření, tak jejímu jazyku nerozuměli dostatečně. He misunderstood that her seemingly strange Spanish was due to mental illness, because sometimes in schizophrenia there are language disorders. Tak vyhodnotil chybně, že ta její španělština je vlastně výsledkem schizofrenie, mentální poruchy, psychické poruchy. So she was put in the mental hospital, but had no family, nobody ever to check her. A tak ji umístil do nemocnice, ale ona neměla rodinné příslušníky, takže nikdo ji nenavštěvoval, nekontroloval. And the staff said that sometimes her behavior was very strange. A i ten personál tvrdil, že její chování je občas velmi zvláštní. Like she would walk around in circles and some unusual patterns, do some other mannerisms the staff thought was a sign of mental illness. Chodila v nějakých divných formách nebo kolem dokola, takže personál si myslel, že to je důkazem psychické poruchy. When this committee examined carefully, they found out what was really happening.
A když to ta komunitní komise občanská začala zkoumat, tak se dopátrala toho, co bylo příčinou. It turns out that she was an indigenous Mexican. Zjistilo se, že byla domorodou Mexikánkou, čili Indians, že Aztek? No, another one. I will explain. Okay. Her culture is called Tarahumara. Tarahumara se jmenuje ta její kultura, tak prostě domorodá indiánka z mexického území. So her Spanish was mixed with Tarahumara language, and the psychiatrists, other people, they didn't understand. They mistook it. Takže druzí ji nerozuměli, protože její španělština byla smíchaná s tou původní Tarahumara jazykem. And some of her behaviors the staff thought were strange, actually were cultural practices connected to her culture and religion to protect herself. A spousta z toho jejího zvláštního chování pro ty okolo stojící byla zvláštní, protože, říkám blbě, to, co druzí vnímali jako zvláštní chování, bylo ve skutečnosti praktikování její kultury, jejího náboženství, kterým měla chránit sama sebe. So the professionals were making linguistic, cultural and spiritual mistakes in understanding this woman. Takže vlastně veškerý ten personál udělal celou řadu kulturních, nevím, jaký ještě chyby byly vyjmenovány. The committee exposed this big malpractice and arranged for her to be freed. Takže ta komunita zasáhla v její prospěch, aby dosáhla její osvobození, doslovně. And the reason she originally was wandering the streets is her husband had died in a bad situation and she became impoverished and had no family. A ten důvod, proč původně se tak toulala ulicemi, bylo, že za zvláštní okolnosti zemřel její manžel a to byl zřejmě živitel, takže ona se ocitla bez prostředků. So the advocacy committee had to talk to the Mexican embassy and arrange for how she can return to her Tarahumara village in Mexico. A ta občanská komise musela tedy kontaktovat mexické velvyslanectví, aby vymysleli, jakým způsobem ji dostat zpátky do toho svého původního území, na to své původní území, do té své původní vesnice. So it's so valuable that committee inspected. Otherwise, that woman would continue to have been stuck in the hospital. Čili ukázalo se, jak pozitivní roli tyhle občanské komise mají při tom přezkoumávání těch případů dlouhodobě hospitalizovaných. I like to tell people the story because it reminds us how important it is. We must pay attention to language, culture, spirituality in order to practice correctly. This woman suffered 20 years because of big problem, big mistake. Rád ten příklad vyprávím, abych vyzdvihl, jak důležité je věnovat pozornost jazyku, kultuře a spiritualitě pacientů a klientů. Jinak dochází tady k těm fatálním omylům, v jejichž důsledku ta žena by tam byla celý život držena. Ještě. Every psychiatric patient I saw, there is always, did I do it right? Did I miss something? U každého pacienta psychiatrického, se kterým jsem pracovala, jsem si kladla tu otázku, neudělala jsem něco špatně, neopomenula jsem něco. It is not always black and white. Nikdy to není prostě jenom černé a bílé. There are many gray areas. Je spousta šedých. When the patient needs to go to a psychiatric hospital, or I can dismiss the patient with the outpatient therapy arrangement, or I needed to send the patient to involuntary hospital. Vždycky mám před sebou více možností propustit toho pacienta, propustit ho do ambulantní domácí péče,
nebo umístit do té psychiatrické péče s omezením té jeho svobody. So your question, instead of a mistake, it's not always a 100% clear cut. Takže ta otázka toho omylu, to není nikdy jako 100% rozlišitelný, jestli nějakému došlo nebo ne. So I try to do my best. I do not create more harm to patient. Že se snažím dělat všechno, co je v mých silách, abych nezpůsobila více škody svému pacientovi. It is a difficult role. All of you have a very difficult job. Což ilustruje obtížnost té role, té práce. I want to add a little more. Chci taky ještě přidat něco málo navíc. As you know, I've been a professor a long time. Víte, byl jsem dlouho profesorem. So usually I'm dealing with students, not clients directly. Takže často jsem měl víc co dělat se studenty než s klienty. But even in that case, sometimes there are very difficult educational and even mental health or health situations with the students. Ale i tak jsem se dostával do kontaktu se studenty v obtížných situacích jejich mentálního a duševního zdraví. Like he just said, we need to realize as helping professionals that our situation, our work is challenging and sometimes stressful. Jak Hidža řekla, zjišťujeme, že nebo musíme si sáhnout na to, jak obtížná, náročná je ta naše profese. So part of self-care is to be gentle with ourselves. A součástí té sebepéče je být laskavý sám k sobě. Sometimes I ask, did I do the right way or the best way, or did I help the most? A když se ptáme, jestli jsem udělal všechno nebo to nejlepší, co jsem mohl. But if I keep asking like that, I'm just beating my head. Tak vlastně se jakoby trestám sám sebe. That doesn't help anybody. A to nikomu nepomůže. Instead, it's better to look at myself gently. A lepší je se namísto toho dívat na sebe laskavě. Be kind to myself like I want to be kind to the client or to the student. Být k sobě laskavý tak, jak chci být laskavý k druhým. So we can reduce our stress by having a realistic but kind view of ourselves. Čili snižovat svůj stres tím, že se snažím být realistický, ale laskavý sám k sobě. Thank you. So I would finish my part. So thank you very much for visiting us and help us to close this second day of training. Chcete ještě položit na nás? Aha, so there would be one another question. Okay. Stručná, brief. Podle pana profesora, jeden z těch zdrojů toho přístupu, který tady prezentoval, je i etika péče, třeba tak, jak ji jako pojímá John Cloughton. Protože tam vidím hodně přesahu, ale nevím, jestli, protože ono těch různých směrů je hrozně moc, tak nevím, jestli. Jo, ale já neznám ten ekvivalent pro tu etiku péče. Nevím, jestli ethics of care. Takže ta otázka zní, jestli je to jeden ze zdrojů toho přístupu spirituálně citlivého přístupu. Nebo jestli by mohlo být. Is the ethics of care one of resource of your concept of spiritual sensitivity in social work? What do you mean by ethics of care? Co myslí? Tak, ty jste si nabrala. I don't know if there is space now for this. Okay. There is a concept, probably a theoretical approach to the helping professions in general. Okay. It's an approach, a feminist approach to ethics. Oh, a feminist approach. I see. It's like, yeah. Okay. So, yeah. Just very briefly, within social work, feminist ethicists and scholars have made a very big impact in the U.S., especially in the last 30 years. Feminismus v sociální práci měl za posledních 30 let obrovský dopad.
And so I can say broadly that the approach to ethics that I've been presenting for spiritually sensitive social work is also influenced by such concepts. Takže můžu potvrdit, že ten svůj přístup ke spirituální citlivé sociální práci je ovlivněný takovýmito koncepty. For example, relational ethics. Například vztahová etika. Not some kind of linear ethics. Ne ve smyslu lineární etiky. So based on context, relationship, čili založená na kontextu, vztazích, empathy and loving relationship. A láskyplného vztahu.